Vítejte v Kopřivnici. Je sobota 15. dubna a po druhé ve své historii jsem zavítal běžecký seriál Czech Run Tour 2023. A co vás dneska čeká? Uvidíte závodit více než 1700 malých i velkých běžců. Podíváte se do míst, kam se běžný smrtelník nedostane a představíme vám unikátní běžecké trasy. A máme tady i zbrusunovou trasu pro běžce připravenou, která vlastně ta 5-kilometrová a 3-kilometrová nám vede okolo montáží, takže běžci opravdu budou mít Tatry na každém kroku doslova. A co se týče 10-kilometrové trasy, tak tu jsme úplně změnili a je premiérově jednokolová. Probíháme vlastně i výrobním areálem Broze, takže neběžíme jenom v Tatře kolem Tater, ale běžíme i dalším velkým zaměstnavatelem tady v Kopřivnici, takže pro běžce si myslím, že to bude hezký zážitek. Jako první vyrazili na závodní dráhu ti nejmladší běžci. Do areálu kopřivnické Tatrovky se vydali jen na malý kousek, který měřil 500 metrů pro ty nejmenší a 1000 metrů pro ty větší. V cíli na každého ze závodníků čekal maskot Lupiláček od společnosti Lidl a samozřejmě i medaile. Pro jistotu jsme se ale zeptali, co se jim líbí na Czech Run Tour nejvíc. Ten běh. Mně se líbí, že jsou tady takové stánky a můžeme si vysoutěžit další věci. Běhání. Líbí se mi stánek s vojákama. Kromě vojáků nechyběli na závodě ani policisté, kteří ve svém stánku měli také celou řadu aktivit pro ranturácké děti. Běhání a práce u policie se harmonicky doplňuje, což mám ze svého života. Myslím si, že běžci jsou docela tvrdohlaví, jsou přízadostiví a mají tah na branku a to potřebujeme u policie, to znamená a hlavně se vyčistit hlavu. Jako první se na trasu protínající slavný kopřivnický polygon vydali účastníci rodinného běhu na 3 kilometry, který je ideálním závodním začátkem pro vás a vaše blízké. A že je Kopřivnice opravdu sportovní město, potvrdil i starosta Adam Hanus. Které jiné město v České republice by mělo podporovat běžecké závody než rodiště Emila Zátopka? A k tomu našemu běhu, který tady máme v září, jsme přidali právě seriál Run Tour a jsme moc rádi, že to tady může probíhat a že nejenom ve městě Kopřivnici, ale i v areálu Tatrovky se můžou lidi podívat do míst, které by normálně neviděli. Kromě fyzické stránky je u sportování důležitá i ta mentální a právě téma duševního zdraví letos protíná celý seriál Czech Run Tour. Jaké téma to bylo v Kopřivnici? My máme letos na každém závodě jako téma duševní zdraví, tady v Kopřivnici je to po téma kompenzační cvičení, protože chceme, aby všichni běžci věděli, že nejenom je důležité běhat, ale i u toho cvičit a mít tam trošku jiný pohyb. Protože potom můžou vznikat nějaké svalové dysfunkce a tak podobně, tak aby tam k tomu zařadili ještě něco dalšího. Tady na místě budeme mít dvě lekce s naší trenérkou a vodičkou Terkou, kde si můžou běžci zacvičit a potom jsme jim poskytli spoustu cviků a spoustu tipů na zdravé cvičení. Nejrychlejším mužem v cíli kopřivnické trojky byl již tradiční vítěz na závodech Czech Run Tour Erik Machů. Mezi ženami triumfovala Martina Mazáčová, která měla ze svého vítězství pořádnou radost. Závod Puma Run 5 kilometrů přilákal na startovní pole více než 500 závodníků. Ti se vydali na trať lemovanou legendárními nákladními vozy Tatra přesně ve 13 hodin. Jednou z největších novinek letošní sezóny je společnost Puma, která se stala novým hlavním partnerem celé série Run Tour. Právě z dílny této značky pak pochází náš oficiální merch, který najdete ve speciálním stánku. Kromě triček, která jsme si ukazovali už v Budějovicích, tu najdete i batohy, ponožky, čelenky a celou řadu dalších věcí. A tím hlavním jsou samozřejmě běžecké boty, které můžete před nákupem rovnou otestovat v závodě. Puma asi před 3 lety představila novou běžeckou kolekci Nitro a spojením s Run Tour jsme dostali možnost nechat lidi otestovat naše nové běžecké boty, jak přímo na závodech, tak i v naší Puma zóně, kde si můžou samotné boty i v soutěži vyběhat. Zároveň si můžou vyběhat různé další ceny. Máme připravený i speciální fotokoutek, aby si lidé mohli odnést i takový zážitek v podobě fotky sebou domů. Máme tady i dětský koutek a lidé si mohou naše boty třeba i rovnou na místě zakoupit. Proč by si běžci měli zrovna boty Puma pořídit? Protože jsou fantastické, dobře se v nich běhá, funkční a nabízí pro každého běžce nějaký jiný typ bot. Jako já v nich běhám hrozně ráda, já v nich běhám od krátkých tratí až po ultra. Pro vítězství v závodě Puma Run 5 kilometrů si doběhl Michal Včeliš.
Nejrychlejší ženou pak byla Markéta Kašná. Mezi finišujícími závodníky byla i Natálie Linhartová, personální ředitelka společnosti Tatra Trax, díky které se tu dnes ČES Run Tour koná. My jsme moc rádi, že už druhým rokem můžeme být partnerem Run Tour s tím, že nabízíme vlastně areál, včetně poligonu, kde vlastně trasu vymezují naše automobily, Tatrovky. Je to jedinečný areál industriální. Myslím si, že lidé na to reagovali už v loňském roce i letos, co vím ti, kteří se přihlásili velmi pozitivně. Loni i letos máme vlastně ve firemních barvách tým zhruba letos 25 běžců, kteří se účastnili všech závodů, od těch 3 kilometrů přes 5 kilometrů, které jsem běžela teda i já osobně, jak vidíte, tak po tu desítku. Trasa závodu ČES Run 10 km byla v Kopřivnici opravdu velmi speciální. Vůbec poprvé v celé historii Run Tour se neběžely dvě kola 5-kilometrového závodu, ale samostatný okruh měřící 10 000 metrů. Běžci navíc probíhali výrobní halou společnosti Brose, což byla hodně unikátní záležitost, která se jen tak nevidí. Naše firma vyrábí sedadlové systémy do aut, zámkové systémy, zvedače oken a další komponenty do motoru. Zajímavého tato je spousty, ale nejvíce roboty, výrobní linky, krásný areál. Při mém překvapení to byl nápad přímo vedení společnosti, což jsem vůbec nečekal, když jsem s tímhle nápadem vůbec přišel, nebo s tímhle plánem, takže jsem moc rád, že se to u nás podařilo prosadit, protože ta výroba u nás není úplně jednoduchá. Zajistit průběh vlastně výrobou není vůbec jednoduché. V běžecké sérii ČES Run Tour nejde ani tak o absolutní prvenství, jako o překonávání sama sebe. Právě k tomu slouží další letošní novinka, takzvaná Intersport výzva, díky které získáte speciální startovní číslo, pokud jste první v průběžném pořadí, nebo se můžete jako hobby stát skokanem roku. Run Tour je pro začátečníky a pro hobíky, ale samozřejmě i pro ty, co chtějí challengeovat ať už sami sebe anebo někoho jiného. Takže letos máme Intersport Run Tour výzvu jako takovou novinku. Je to program ať už pro eliťáky, kteří sbírají body a na konci jsou vyhlašováni, pro věkové kategorie anebo pro hobíky, kteří právě challengeují sami sebe a my vezmeme jejich nejlepší čas předchozích sezon a oni se ho budou snažit překonat. Takže kdo chce samozřejmě běhat a trochu si toho začallengeovat, tak může vyzkoušet i tenhle projekt. My už ale musíme honem do cíle. Mezi muži byl nejrychlejší Josef Novák, kterého celý závod marně naháněl Matěj Placatka. Mezi ženami byla nejrychlejší Hana Homolková. Za nejrychlejšími běžci doběhl i nevidomý paralympionik Tadeáš Kříž, který reprezentoval Česko v alpském lyžování na paralympiádě v Pyeongchangu. Tak pro mě to byla premiéra, co jsem běžel s trasérkou vlastně teďka znovu, takže jsme si to moc užili. Prostředí nádherné, takže super závod. Zapršelo až teď, takže počasí taky vyšlo, takže paráda. Kromě běhání má ČES Run Tour ještě další a důležitější rozměr. 50 Kč z každého startovného jde na konto nadace Leontinka. Společnost ČES pak navíc naběhané kilometry v aplikaci EPP Pomáhaj pohybem promění prostřednictvím své nadace na peníze. V Kopřivnici to bylo 70 000, které získal dětský domov Čeladna. Vybraná částka je úžasná, určitě za to koupíme spoustu lyží, pro malé děti buby, lyžáky, prostě bude parádní lyžovačka, doufám. Ze závodního dne v Kopřivnici je to pro dnešek už úplně všechno. Pokud byste toho chtěli vidět víc, musíte sem na ČES Run Tour dorazit osobně. A to nejlépe už na příští závod, který se běží 13. května v Brně. A pokud sem dorazíte, takhle nějak se budete cítit v cíli. Jaký to bylo, jak sám běželo? Super, náročně. Super, vynikající. Super, vynikající, oplatilo sami skočit.